Zima může přijít, jsme na ní připraveni, hlásí technické služby Hradec Králové. Ty se v zimě ve městě starají o sjízdnost a schůdnost stovek kilometrů vozovek, cyklostezek i chodníků. Techniky pracovníků i zásob posypového materiálu mají dostatek. Na údržbu vozovek budou sloužit 4 vozidla, další technika bude sloužit pro údržbu chodníků v celkovém počtu 24 mechanismů a další strojová technika bude sloužit pro údržbu zastávek a přechodu pro chodce. Kromě vlastní techniky má podnik pro případ spadu velkého množství sněhu navíc smluvně zajištěny další stroje od partnerů na odklízení, nakládání a odvoz sněhu. I soli je dostatek. Co se týče vozovek, tak zhruba 104 km vozovek bude teda udržováno chemicky a dalších více jak 330 km chodníků a cyklostezek bude udržováno strojně pomocí menší mechanizace. Do areálu technických služeb si přišli techniku prohlédnout i děti. Líbilo se vám to, holky? Jo. Loňská zimní údržba stála Hradecké technické služby přes 7 milionů korun a jednalo se o zimu finančně méně náročnou.